Násobení číslem dvě, strana 4, slovní úloha 3, B. Přečteme si. Na stole jsou připraveny tři talíře. Ke každému talíři dáme vidličku a nůž. Kolik kusů příboru potřebujeme celkem? Tak zápis počet talířů 3, znázornění souhlasí, se zadáním zapisují 3. Příborů u jednoho talíře. Dáme tam vidličku a nůž, čili to jsou dva kusy, takže po dvou. A já to jdu i hned udělat. Takže vidlička a nůž je příbor. A teďka vidličku pěkně z levé strany a nůž z pravé strany. Pokud jsme praváci, leváci to občas mají obráceně, drží to takhle. v levé ruce nůž a v pravé ruce vidličku. Ale já to prostě pro jistotu přerovnám ještě pro ty praváky, takhle, aby se nám to nepletlo. Ale na ty leváky nesmíme zapomenout. Pokud jste někdo levák, nakreslete si to tak, jak vám to vyhovuje. Máme vidlička a nůž, čili příboru u jednoho talíře dva kusy. Tak a my, co to máme počítat? Kolik kusů příboru Potřebujeme celkem 3 talíře. Po dvou kusech, krát 2, rovná se 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kusů jsem použil. Takže kolik kusů příboru potřebujeme? Potřebujeme pod je M. 6. Kusu, kusu, tady je dlouhé U na konci s kroužkem, příboru, husu, příboru, pří, měkká souhláskař, měkké I, pří, bo, rů. Tak, příboru, zase dlouhé U na konci s kroužkem. Tady jsem se trošku to zastavil. Vy, když se zastavíte u nějakého slova, nevadí, raději si ho pořádně překontrolujte, ať je dobře napsané. Potřebujeme šest kusů příboru. Hotovo. Znázorněno, vypočítáno, odpověď zapsaná.